Toto projektové odpoledne jsme opět věnovali práci se stavebnicí E-Triangle. Tentokrát jsme se zaměřili na využití světloměru. Jedná se o čidlo, které je schopno rozeznat různou intenzitu dopadajícího světla. Uvnitř je tedy vybaveno fotorezistorem či fototranzistorem, což výrobce stavebnice neuvádí. V praxi mají tato čidla široké využití, od otevírání dveří, přes automatické rozsvícení světla, počítání lahví či rohlíků v pekárnách, až po pohybová čidla alarmů. My jsme si chování tohoto čidla vyzkoušeli tak, že jsme pomocí něj hledali maximální intenzitu světelného záření. Jako zdroj světla jsme použili stolní lampičku s halogenovou žárovkou. Svazek paprsků jsme nechali dopadat na duté zrcadlo, jehož natáčení zajišťovalo servo. Po krátkém zastínění čidla dlaněmi se zrcadlo začalo pohybovat a přitom odráželo světelné paprsky. V určitém okamžiku se maximum světelných paprsků odrazilo na čidlo. Zrcadlo sice dokončilo otáčivý pohyb, ale pak se vrátilo do polohy, ve které byla intenzita dopadajících a odražených světelných paprsků největší. Během pokusu jsme polohu čidla třikrát změnili a zjistili jsme, že zrcadlo pomocí světelného čidla světloměru vždy vyhledalo optimální polohu s maximální intenzitou dopadajícího světla. V praxi by takový systém mohl například natáčet fotovoltaické panely ke slunci, aby vyrobili maximum elektrické energie.